Dobrý den, vítejte u speciálního bonusového dílu událostí Luďka Staňka. V posledních dnech se po celé planetě událo tolik pozoruhodných a často děsivých událostí, že je na místě se ptát, zda svět vůbec hodlá pokračovat, nebo jsme na samém konci naší trati. Zkrátka dobře, radši jsem poslal Dominika Dobrovského, aby nám zmapoval světové události a odpověděl na otázku, zda naše existence na tomto kusu kamene, který se řítí bez cíle vesmírem, tak nějak nespěje ke svém konci. Luďku, ostražitost je na místě. A začneme u objektivně té největší katastrofy posledních dnů. Leonardo DiCaprio má nový vztah a lidem to připadá nechutný, protože jeho nová přítelkyně je z Izraele. Čili jí Leo na prvním rande musel přinést místo květin puget palestinských skalpů. Lidé také vidí problém ve věku. Leovi je 8,40 a jí pouhých 19, což u mnohých vzbuzuje odpor. Jsou to ale zpravidla ti samí lidé, kteří se podívají na manželství francouzského prezidenta Macrona a přijde jim to cute, včetně faktu, že ji poznal jako svoji 40-letou učitelku, když je mu byl 15. Sadím se, že kdyby Pete Davidson vykopal královnu Alžbětu ven na piknik, bylo by to také cajk, ale Leo je parchant. Jasan. Další poprask v showbiznesu způsobil anglický zpěvák Sam Smith, který vyrazil na Brit Awards oblečený jako by Michelin Guy obtáhnul ropnou skvrnu a následně na Grammy's. Vystoupil oblečený jako čert s rohatým kloboukem, za což byl odsouzen za satanismus a nyní je objektivně brán jako symbol blížícího se posledního soudu. Proboha, teď ten týpek má akorát podprůměrný talent a kukuč cukráře z Pardubic. Jenom se snaží získat trochu té pozornosti, po které tolik touží. Pro se má je to dlouhodobý boj. Před devíti lety mu k tomu ještě stačil běžný coming out jako gay. V roce 2019 už musel přitvrdit a měl druhý coming out jako nebinární entita. Ale už ani tohle nikoho nezajímá, protože aby dnes zaujal progresivní levičáky, musíš se identifikovat minimálně jako pansexuální marxistická chobotnice. Nebinární lidé jsou prakticky konzervativní křesťani a tak to sem zkouší jako balónek anebo jako čertík. To je toho, no. Ovšem, ne, že by všechna obvinění ze satanismu byla stejně bez substance. Například Madonna. Tady žádnou obhajobu nemám. Ona říká, že tenhle obličej reprezentuje sílu, odvahu a pracovitost. Ostatní říkají, že to reprezentuje hodně podělanou plastickou operaci. Já říkám, že takhle podělat plastiku dokáže jen jeden doktor, a to Belzebub, princ temnot, pán Lží a Nemesis. Všeho dobrého. Dále máme události ze světa sportu. V Americe proběhl jejich legendární Super Bowl, což je ta nejtvrdší reklama na aplikaci Grindr, co si lze představit. Veškerou pozornost na sebe však strhla zpěvačka Rihanna, která během svého vystoupení o poločase, které se evidentně odehrávalo na půdě Galaktického senátu, světu elegantně sdělila, že očekává dalšího potomka. A my dokonce už víme, že je to holčička, jelikož jsme zachytili dick Pic, co jí poslal DiCaprio. Vedle Rihany na sebe strhl pozornost i její partner Ace Proky, který je nyní hvězdou moderního muže, jelikož Rihana je 150 krát bohatší než on a on ji nechá. Pak je tu samozřejmě zemětřesení v Turecku a že jste nevěděli? Dominiku, ne! Ale já jenom... Ne, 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 tu sun vole, příliš brzy, příliš brzy, příliš brzy. Dobře, tak proběhl ještě Valentín. Svátek, kdy svět radostně oslavuje kapitalismus. A díky umělé inteligenci ChatGPT GPT to byl první Valentín, který řada budoucích expertů na kybernetickou bezpečnost neslavila sama. Jo a začala mimozemská invaze. Byly se střeleny tyři neidentifikovatelné objekty a zatím není jasné, zda se nás vetřelci dorazili podmanit, anebo si akorát přišli vyzvednout Madonu. Zajímavost je, že mimo první čínský balon i američané přiznávají, že netuší, o jaké objekty se jedná. Netuší, proč tu jsou, kdo je řídí a nějakým způsobem jsou poháněny. Jediné, čím si jsou jistí, je, že když se někde objeví, hbitě tam vyšlou F-22 a ty objekty rozmrdají na sračky ve jménu svobody. Čili, jak můžete vidět, děje se toho skutečně hodně, ale konec světa se zatím nechystá. Nejsmutnější zpráva, ke které jsem se dostal, pochází z Afganistánu, který má už rok a půl v rukou hnutí Taliban. A to je podle jeho členů pěkný voser. Ve článku pro Vice fundamentalisté popisují, jaká nudná a strastiplná práce je být státní byrokrat a skutečně něco řídit. A jak se slzou v oku nostalgicky vzpomínají na staré dobré dny džihádu. Čili dámy a pánové, Až budete mít někdy debku a bude se vám zdát, že se svět řítí do pekel, protože na hudební soutěži vystupoval latexový čert, vzpomeňte si, že někde v Kábulu zrovna pozuby ozbrojený islámský fundamentalista vyplňuje excelovou tabulku a u toho lituje, že se tehdy při obléhání bagramu dobrovolně neodpálil. A to je všechno, mějte se hezky, sledujte naše další videa nebo tady odebírejte pořád, když budete odebírat, tak my vám ukážeme kus kameramanky, to už víte, nebo se podívejte na minulá videa, kde to vysvětlujeme. A pokud tam chcete něco přispět, ping, samozřejmě můžete. Někde je to tady ping, nebo tam ping, nebo tak nějak. Tak a dávejte na své pozor.